V tomto videu bych vám chtěl představit nejznámější román anglického realisty Charlesa Dickense, a tím je samozřejmě Oliver Twist. Je to kniha, která rozhodně stojí za přečtení, ale pokud se vám do toho nechce, tak doporučuji alespoň komiksovou verzi této knihy, nebo zhlédnout některý z filmů, který byl na základě této knihy vytvořen. A jenom zmíním poslední adaptaci Olivera Twista, ta vznikla v roce 2005 a stojí zatím režisér Roman Polanský. No, teď už se přesuneme k ději a začneme doslova na první stránce. Nejdříve si musíme uvědomit, kdy se román odehrává, protože my víme, že Charles Dickens žil v 19. století, zhruba od 20. let do 70. let, tak tento román se samozřejmě odehrává ve viktoriánské Anglii. Viktoriánská Anglie, tedy konkrétně v první polovině 19. století. A hned na začátku se dostáváme do prostředí chudobince, i když lépe tomu, co se tam odpovídá anglický název pro toto místo, který je Workhouse. V českých vydáních tedy bývá chudobinec nebo špitál a tak podobně. Ale v první polovině 19. století, kdy se román odehrává, ty podmínky v těchto chudobincích byly velice špatné, ať už pro děti, kteří byli sirotky, kteří se žili, i pro ty starší lidi, kteří neměli kde jinde žít. A na to právě román Charlesa Dickense reagoval, ty otřesné podmínky. No a na začátku se ta první událost, která se v ránu stane, je ta, že mladá dívka právě přijde na velice špatném stavu a přijde do toho špitálu a porodí dítě a pak ona dívka zemře. A to dítě je pojmenováno Oliver Twist. Jako Oliver Twist. A to jméno je zvoleno náhodně a zvolí ho poměrně důležitá postava, a tím je pan Bumble. Pan Bumble je obecní servus, což je v podstatě obecní sluha, a není nějak důležitou postavou, ale hraje si na ní, a proto je zvoleno také jméno Bumble. On totiž Oliver Twist, Charles Dickens nevolil jména nějak náhodně, ale je v tom vždycky nějaká symbolika, takže když si třeba přeložíte slovo Bumble, tak zjistíte, že to znamená si počínat si zmateně, počínat si zmateně, takže třeba blábolit nebo vrávorat a tak podobně. A to je docela dobrá charakteristika pro pana Bumbla, protože on se snaží se napodobovat právě londýnskou smetánku a tak, ale do té jeho noblesní řeči se právě vloudí sem tam ty výrazy, které prozrazují jeho původ a tak. No a to jméno tedy zvolí na základě podle abecedy, předtím tam byl někdo na S a teďka na té, tak řekl, že se budeme jmenovat třeba Oliver Twist. No. K Oliverovi Twistovi, to ale chce říci podstatně více. Oliver Twist. To jméno, i když pan Bumble tedy to zvolil abecedy, tak Charles Dickens při vymýšlení toho jména šel trochu jakoby dál. Je to z anglického All of a Twist, což zní právě velice podobně, All of a Twist, Oliver Twist. A znamená to, nebo znamenalo to, používalo se to v tom 19. století pro výraz, který znamenal pověsit někoho na šibenici. A to právě mělo znamenat ten osud, který mu všichni prorokovali, že skončí na šibenici, především tedy pan Bumble to pořád říkal. No a Oliver Twist je tedy hlavní postavou, je to mladý sirotek, který vyrůstá napřed asi do devátých narozenin, vyrůstá v útulku pro děti,
útulek pro sirotky, kde ho vychovává paní Manová. Tam tedy dostává samozřejmě velice málo potravy a rozhodně se nesetká s žádnou mateřskou láskou nebo tak. Paní Manová se snaží opravdu co nejvíc peněz, které na děti dostane, zhrávnout do vlastní kapsy. Takže to také vysvětluje, proč je samozřejmě Oliver tak štíhlý a tak dále. No a přesto, jak se k Oliverovi všichni po celý život, aspoň po toho dětství, škaredě chovají, tak Oliver zůstane vždycky hodným, skromným, poctivým a dobrosrdečným chlapcem. A ten nedostatek lásky právě potom v té pozdější době znamená, že za každou lásku, která je mu projevena, je nesmírně vděčný. No a v době 9. narození pro něj přijde pan Bumble a přivede ho potom právě do Chudobince, kde se tehdy narodil. No a tam chlapci už musí pracovat, přece jen už jim 9 let, že? Takže aby na sebe trochu vydělali. Takže pracuje, ten režim je tedy snad ještě horší než v tom útulku pro sirotky. Zase velice málo potravy a tak. No a právě ten nedostatek potravy zapříčiní, že chlapci se dohodnou, že jedno z nich vylosují a ten bude muset teda jakože říct, že chtějí ještě nějaké jídlo. No a los samozřejmě padne na Olivera a odtud pochází ta slavná věta, že by chtěl ještě trochu to jídla, když to jídlo bylo samozřejmě nepříliš dobré, ale oni byli vděčné za cokoliv. No a tady je taky takový kontrast, že ten pán, který mu to říká, je samozřejmě, myslím, že to byl pan Bumble, tak je velice tlustý a tak. Ale přesto samozřejmě odmítne a Oliver je považován za zkaženého, že chce ještě více jídla, než kolik mu dopřávají. No a pak se ho, proto se ho také snaží v Chudobinci zbavit, protože jim přijde, že rozvrací tu jakousi morálku. No a tak se dostane k panu Sourberymu. Pán Sourbery. Píše se to Sourbery. A i tady to jméno nebylo zvoleno nahodile. Je to podobné výrazu Sourberry, což znamená nějaký kyselý plod nebo kyselá bobule. A to bylo zvoleno, protože pan Sourberry je funebrák a také protože paní Sourberryová, jeho manželka, která moc s panem Sourberrym nevychází, je stále zamračená a k Oliverovi se chová velice, velice škaredě, tak jak s ním ale zacházeli všichni, takže on je zvyklý. Naopak pan Sourberryho má Olivera relativně rád, protože jeho smutného jaksi vzhledu využívá při pohřbech dětí, kde Oliver slouží tedy jako takový malý funebrák. No. A zde se setká, u pana Sourberryho se setkává s dalšími dvěma lidmi, kteří ho nemají moc rádi, a to je Noé Claypool. S tou výslovností si nejsem moc jistý, ale píše se to takto: Noé Claypool a s dívkou Karolínou. Karolína, která je do Noa zamilovaná. A Noé to je také velice chudý chlapec, se kterým nebylo zacházeno moc dobře, ale na rozdíl od Olivera to v něm vyvolalo velice negativní projevy, protože Noé se stane vůči Oliverovi takovým tyranem, protože rád, že našel někoho, na koho se může vyvyšovat a koho vlastně může týrat. No a Karolína ho v tom podporuje. No a tak se právě jednou stane, že Noé si dělá srandu z Oliverovy matky. Oliver se samozřejmě naštve a přestože je podstatně menší než Noé, tak ho zbije, pěkně si ho podá prostě. No ale pak se do toho vloží paní Sorberová a Karolína a přidrží ho a ty tři, paní Sorberová a Karolína, prostě Olivera zbijí, pak ho zavřejí někam do temné místnosti a Oliver je velice rozzuřen a rozhodne se utéct. No, takže to se mu povede, on to není takový problém, když prostě všichni spí, tak uteče. Ale
Co teď? No, rozhodne se vydat do Londýna, ono je také jediné město, které zná. Ono je ale od Londýna poměrně daleko, to je několik desítek kilometrů severně. Ono to místo teda není v knize přesně zmíněno, ale co tam zmíněno je, že šel 7 dní a pak se dostane nedaleko Londýna a potká tam chlapce, který vypadá takto. Jmenuje se Ferina Lišák. Ferina Lišák. I když to je vlastně jenom jeho přezdívka, jeho skutečné jméno je John Dawkins. Psáno takto. No, tady ta postava vedle něho je jenom proto, aby se zvědomil, že je opravdu malý chlapec. On nějak vypadá totiž velice dospělé, ty s tím svým dlouhým pláštěm a tak. Ale ta své malé postavy využívá k tomu, aby byl nenápadný, když právě krade. Bo, tak malý on. Je jako vyšší než Oliver, přestože je skoro stejně starý. Ale samozřejmě tím, že je to ještě dítě, tak není zas tak vysoký. No a ten dá Oliverovi něco k jídlu a zavede ho za Faginem do zločinecké bandy malých, do bandy dětí, kteří se právě živí zločinem. Ale Oliver si to vůbec není vědom, nebo o tom neví prostě zatím. Takže dostává se tedy k Faginovi. Fagin vypadá nějak takto. Ty obrázky jsem tvořil podle, jak vypadaly třeba v některém z filmů nebo tak, takže samozřejmě jste si je mohli představit úplně jinak. Takže takto nějak mohl vypadat třeba Fagin. Je to člověk, který právě přechovává u sebe ty malé děti, které pro něho kradou a tím si nazhromáždil docela slušný majetek. Je to starý protřelý žid a je všechny jeho vlastnosti jsou v podstatě záporné. On dokáže být velice prohnaný, dokáže se skvěle přetvařovat a tak dále. No. A snaží se z Olivera vychovat zloděje. Takže například ukazuje mu prostě hru, kde Ferina Lišák a další chlapec, další zloděj, který se jmenuje Chaudle Bates, se mu snaží ukrást kapesník, aby si toho nevšimla tak. No, ale Oliver si pořád myslí, že ty peněženky a kapesníky, které nosí Lišák a Chaudle do toho domu, Faginova, že je vyrábí, že vlastně pracují poctivě. To se ale změní ve chvíli, kdy ho vezmou na svoji první výpravu. Na svoji první výpravu a tam Oliver právě uvidí, jak Lišák vytáhne starému pánovi z kapsy kapesník a pak Lišák a Čotl utečou, ale Oliver stojí jako přikovaný a pak, když se ten pán otočí, tak teprve začne utíkat a proto si on pán myslí, že právě Oliver mu kapesník ukradl a utíká za ním. A ním pánem je pan Brownlow, který hraje v dalším ději velice důležitou roli. No, Olivera samozřejmě dohoní, no tedy to nehoní sám Brownlow, ale celý dav. A dostane se vlastně až k soudu velice rychle. Kam pak ale přijde také knihkupec, který prodával ve chvíli, kdy byl pan Brownlow okraden, tak mu prodával zrovna knížky. A viděl, že tím, kdo kradl, byl Lišák, nebo Lišák, ale každopádně ne Oliver. A pan Brownlow také pozná, když vyslechne Olivera, že ten by to nikdy v životě neudělal. A tak je Oliver zachráněn. A pan Brownlow se ujme, takže se dostane do domu pana Brownlowa. No a tam se setká také s paní Bedvinovou, což je paní Bedvinová je hospodyně u pana Brownlowa a také se k němu chová vlastně pak Brownlow velice hezky. No a on Oliver tedy napřed byl jaksi v šoku z toho, co se stalo a byl prostě musel docela dlouho jako ležet, ale pak, když se z toho dostal, tak
tak chce jaksi dokázat panu Brunlovi, že si zaslouží jo, to říct, že prostě ho nesklamá tak a pan Brunlo chce taky dokázat panu Grimwigovi, že je Oliver poctivý. Grimwig totiž v Oliveru poctivost nevěří. Je to kamarád pana Brownlowa a jeho jméno, také jenom stručně Grim znamená, může znamenat tedy ponurý nebo neradostný a tak právě pan Grimwig vypadá, ale uvnitř je jeho duše vlastně sentimentální a je to hodný pán, a i když se tak nějak zvláštně projevuje. No a tak Brownlow, aby Grimwigovi dokázal, že Oliver je poctivý, tak ho pošle vrátit nějaké knížky a koupit nějaké další za peníze. Takže chce tím dokázat, že Oliveru se budou mít drahé knížky a peníze, tak stejně se pak vrátí. No ale mezi tím Fagin se rozhodne, že musí Olivera dostat za každou cenu zpět, protože přece jen už něco o nich ví a co kdyby to na ně nějak pověděl, oni by se pak dostali do problému. Takže pošle pro něho Billa Sykese a Nancy. Bill Sykes vypadá takto. Bill Sykes a tohle je jeho pes. No a je to zločinec a vrah toho opravdu nejhoršího kalibru. Je to brutální surovec. A Nancy je sice také z této společnosti, na okraji společnosti, ale je vlastně v jádru duše, no, je prostě dobrá a problém je akorát v tom, že prostě miluje Billa Sykese a nemůže se od něho odpoutat. Ale i když teďka právě Nancy je tak, kdo Olivera přivede zpátky, protože když šel Oliver vrátit ty knížky, tak ho Nancy chňapla prostě a společně s Billovou pomocí ho přivedli zpátky k Faginovi. Takže se Oliver dostal tam, kam kde být rozhodně nechtěl. No a také ztratil, no, bál se toho, že právě ztratil důvěru samozřejmě pana Brownlowa, protože mu už ty knížky ani peníze nepřinesl a nevrátil se. Protože Fagin ho samozřejmě nepustí. No. A teď byl potřebuje malého chlapce, aby mohl vyloupit dům, kam se dá dostat jenom takovým malým okýnkem. A jediného malého chlapce, kterého má zrovna Fagin k dispozici, je Oliver. Takže vezme Olivera a dostanu se k tomu domu, je to docela daleko někde za Londýnem. No a ještě tady bych zmínil jeho společníka, protože zase si můžeme ukázat pěknou symboliku jmen. Byl společník při tomto zločinu je Toby Crackit. Crackit. A už to možná vidíte. Crack it znamená mimo jiné, on to má spoustu významů, ale znamená to také, hlavně v tom 19. století se to používalo právě jako vyloupit nějaký dům. Takže, no, ale to byla jenom taková odbočka. Oliver tedy vleze do toho okna, protože on je sice úplně strašně vystrašený, ale byl mu vyhrožuje, že když neudělá to, co chce, tak ho zastřelí, takže Oliver tam vleze. Ale udělá asi trochu prostě rámus, takže probudí nějakého sluhu v tom domě a ten, jak uvidí Olivera, tak hnedka si řekne, jo, zloděj, tak vytáhne pistoli a postřelí ho. Bill Sykes stihne Olivera ještě vytáhnout a chtějí s ním zdrhnout někam pryč, ale tím, že Oliver postřelený a oni sluhové z toho domu začnou Crackita a Sykese pronásledovat, tak prostě musí, tak ten Oliver je pro ně přítěží, takže ho prostě odhodí někam do příkopu a utíkají dál. No a Oliver ví, že nemá daleko k smrti, ale pokusí se tedy jednat a vrátí se zpět do toho domu, protože si říká, že mu tedy mohli poskytnout nějakou pomoc. No a tam se tedy ukáže, že Oliver za nic nemohl, on vylíčí majitelům domu svoji historii a
konkrétně majitelé domu, kdo to je. Je to paní Mailiová, paní Mailiová a její schovanka, která se jmenuje Róza Mailiová. To je mladá dívka a zase jméno Róza, famičně Rose, tedy růže, odkazuje na to, jak je to krásná dívka, že ona právě v tom na jaře, ona potom také onemocní, ale právě když nastane jaro, tak se vše dostane a tak. No a je to citlivá a laskavá dívka, která si Olivera hnedka oblíbí a Oliver si zase oblíbí ji. No. Tak teď žijí nějakou dobu idylicky v domě paní Mailiové, pak někde zase na nějaké vesnici a tak. Oliver by rád viděl znova pana Brownlowa, ale zjistí, že se odstěhoval do Indie. To velice mrzí, ale tak to se dá dělat. No. A když právě žijí v tom někde v lé, někdy v létě, někde na venkově, tak se stane taková příhoda, která je poměrně, tak scéna je poměrně známá, kdy Oliver usne, to je Oliver, Oliver sedí na židli a četl nějakou knihu a usnul. No a když se probouzí, ještě neví, jestli to se, nebo jestli už se právě probudil, tak uvidí za oknem Fagina. Fagina. A ještě jednoho muže, kterého tedy nezná, nebo ono už jednou potkal právě v nedaleké vesnici, kde se s ním srazil, a tím je Monks. Monks. Monks je další důležitá postava a je to vlastně, a to se dozvídáme tedy až později, ale je to Oliverův nevlastní bratr a vlastním jménem se jmenoval Edward Leaford. Edward Leaford. No. A teď jde o to, ale proč se jeho nevlastní bratr o něj tedy začal zajímat, rozhodně ne z nějaké lásky. Je to proto, že je jejich otec, oni měli společného otce, pana Edwina Leaforda. On o Monksovi věděl, že je to velice zlý prostě člověk a nechtěl mu odkázat peníze, protože jich měl docela dost a říkal si, že si je nezaslouží. A on měl ještě jednoho právě syna, tedy Olivera. Ale nevěděl, nebo ještě ho neviděl, protože Oliver se narodil až krátce poté, co on zemřel. On tedy věděl, že ho bude mít a čekal už tady jeho dívka, která matka Olivera už v té době čekala, když on zemřel. A rozhodl se, že peníze odkáže Oliverovi, ale jenom pod podmínkou, že se až do svých 18 let nedopustí žádného zločinu. Tedy, jakoby, pokud by byl tak stejně zlý, že jako Edward, tak proč by on měl dostat peníze a Edward ne? Pokud se ale Oliver nedopustí žádného zločinu, bude čestným člověkem, měl by dostat všechny peníze. A ty peníze má u sebe pan Brownlow, který je dávný přítel právě Edwina Leaforda. A teď už ty vztahy začínají být trochu složité, takže zkusme si to nakreslit. Edwin Leaford měl z prvního manželství, které nebylo příliš jaksi úspěšné, syna Edwarda Leaforda, který se tedy si dal přezdívku Monks. No a potom z druhého vztahu, protože oni ještě tedy nebyli manželé, a to s dívkou Agnes Flemingovou, Agnes Flemingová, což byla chudá, krásná dívka, tak s Agnes Flemingovou měli Olivera. No ale protože Edwin Leaford zemřel krátce předtím, než se Oliver narodil a Agnes byla tedy, jak jsem říkal, chudá, Edwin ještě nestihl právě ty peníze, si nestihl s tím tedy pořádně
On tedy nečekal, že zemře, to má nějaká mrtvice nebo něco, takže ty záležitosti neměl úplně jaksi vyjasněné, takže Agnes zatím žádné peníze nedostala. Peníze zatím putovaly k jeho příteli Brownlowovi, který by se určitě o Agnes rád postaral, jenže problém byl v tom, že Brownlow nevěděl, kde Agnes je. A Agnes, jak právě šla nějakou, byla někde na venkově a dostala se do toho nejbližšího špitálu, kde se právě narodil Oliver, a to už známe. No, takové jsou ty vztahy, a ještě uvidíme, že je to o trošku komplikovanější, ale k tomu se vrátíme i za chvíli. No, a co se stane dál? No, Monks plánuje, že tedy Olivera zase nějak vezmou k sobě a fakt z něho vychová zločince, aby právě nebyla splněna ta podmínka, že se stane Oliver. Že by se Oliver nestal zločincem a byl mu odkázán ty peníze. Takže to, proč Edward se snaží, jak si Olivera prostě dostat z cesty, je to, aby dostal peníze. Dostal. Tak. No. Ovšem, Nancy zaslechne, jak se Fagin a Monks domlouvají na jejich plánu ohledně Olivera a rozhodne se, že musí něco podniknout, protože právě má prostě špatné pocity, protože ona Olivera právě přivedla zpátky od pana Brownlowa a chce to nějak odčinit. No a tak najde v Londýně paní Mayleyovou, o té jsme se bavili na minulé stránce. Na této stránce jsme se o ní bavili. Paní Mayleyová. Tak ne. No, prostě jsme se o ní bavili, byla to ta z toho domu. Paní Mayleyová, konkrétně tedy její schovanku Rosa Mayleyová, a která už také našla pana Brownlowa, který se vrátil z Indie, a Nancy jim ovšem řekne jim o tom plánu. Takže Rosa a pan Brownlow o tom plánu ví a chystají se něco podniknout. Jenže problém byl v tom, že když jim Nancy, toto je Nancy, o plánu říkala, oni se setkali někde pod mostem, takže toto je Rosa a tady je pan Brownlow, tak je vyslechl Faginův špech. A tím byl Noé Claypool, se kterým jsme se setkali kdysi dávno, na začátku knihy. Byl to ten, který terorizoval Olivera, když byl u funebráka Sawyerberryho. No a Noé právě se svou dívkou Karolínou vzal Sawyerberrymu peníze a utekl do Londýna, tam potkal Fagina a začal pro něho pracovat. Stal se vlastně špehem a právě sledoval Nancy a zjistil, že Nancy Brownlowovi a Rose řekla ten plán. Fagin se samozřejmě naštve a řekne to, a řek, Fagin, když se to od Noah Fagin dozví, tak to řekne Sykesovi. A Sykes se strašně samozřejmě naštve a zabije Nancy, když se pak Nancy vrátí domů, tak ji zabije. A teď se ale všechno právě začne už, jak si schýl, no, se začne chýlit ke konci, když Sykes začne pronásledovat policie a díky tomu, že Brownlow a Rosa už ví vše, už od Nancy vše ví, tak policie dostihne i Fagina a Fagin je pak tedy pověšen. Policie obklíčí v nějakém domě, on se snaží zdrhnout a když se prostě někde pověsit pro vás, tak mu prostě uvidí najednou oči Nancy, kterou zavraždil, a lekne se a prostě se omylem obvěsí. No, takže takhle končí i Sykes a další z Faginovy bandy jsou pochytáni. Vlastně jediný, kdo končí dobře, je Chortle Bates, věčně veselý člen Faginovy bandy, který se rozhodl vydat prostě tou správnou cestou, už přestane být zlodějem,
ho dost totiž šokovala právě ta vražda Nancy a on pak stane úspěšným hospodářem a tak, ale to není celkem důležité. Důležité je to, co se stane dál, dál tedy s Oliverem. Oliver se stane adoptivním synem Brownlowa, adoptivním synem Brownlowa a žijí pak ve vesnici, kde je nedaleko pan Grimwig, o které jsme mluvili, a i paní Mailiová a Rosa Mailiová. A tady bych chtěl doplnit ještě jeden vztah, o kterém se právě, který, na který se přišlo právě až tak v závěru knihy. Rosa je vlastně Oliverova teta. A když se vrátíme o něco dříve, tady. Tak. Jak jsme kreslili ty vztahy? Agnes Flemingová měla právě ještě jednu mladší sestru. Ještě jednu mladší sestru. A tou byla právě Rosa. A Rosa se pak dostala právě k paní Mailiové, a která ji vlastně adoptovala, tak, takže ona jako by nevěděla ani, že se jmenovala, že ji skutečně jmenuje Flemingová, tak. No ale nějak na konci se to prostě odhalí a Rosa a ten původ je pak, že je zjištěn Rosin původ, je také důležité, protože si pak může bez problému vzít syna paní Mailiové, protože on je významným politikem a ona se bála, že by svým nejasným původem mohla nějak poškodit tu kariéru. Tak. Takže pro Rosu Mailiovou rozhodně všechno končí dobře. Pro Olivera také končí všechno dobře. Pro členy bandy to moc dobře nekončí, kromě Chandlera Batese. Také mimochodem Lišák byl také chycen že ukradl nějakou tabatěrku a tak. No. A ještě bych zmínil také, jak skončil pan Bumble. On si vzal správkyni špitálu paní Korniová. No, od té doby na tom nebyl moc dobře, protože byl prostě pod pantoflí úplně, ta se ho držela zkrátka, ale nebo tak na konci knihy, protože Bumble měl prostě podíl na tom, měl podíl na jaksi, na tom Monksově plánu, protože mu prodal nějaký medailonek, který byl jakýmsi dokladem o Oliverově původu, tak pan Bumble nekončí moc dobře, pan Brownlow zařídí, že končí v tom špitálu, no, v chudobinci, kterému předtím vlastně vládl, tak tam končí jako řadový prostě člen a tak jako všem chudobinci i jemu se samozřejmě nedaří příliš dobře. No, ale pro hlavního hrdinu a další jakoby čestné lidi skončí příběh dobře a tady právě vidíme tu idealizaci, která se promítá do některých Dickensových románů, i když jinak to zobrazení je opravdu velice realistické a kritické, tak závěr této knihy je rozhodně dosti zidealizován. No a tak jsme se dostali na konec knihy. Já doufám, že vás to aspoň trochu zaujalo a rozhodně doporučuji si knihu.